korunou se platilo v Itálii bezprostředně před zavedením eura správně? Josef Ratzinger měl které papežské jméno? Pavel? Benedikt. Benedikt. Takzvaná šestidenní válka proběhla na Blízkém východě, ve kterých letech 20. století? Od 90. 60. Ježka má ve znaku které naše krajské město? Hlava. Správně. Měsíc září má kolik dnů? 30. Správně. Když se u nás chlapi poperou, zpívá která skupina? Kabát. Správně. Pivovarský slad se vyrábí především ze které obilniny na J? Ječmen. Správně. Které číslo je přesně dvakrát větší než 45? 90. Správně. Severní pól se nachází tak. Co se děje? Vždycky dostanou ti pánvičkáři. Jo? Myslíte, že po vás jdou? To máme 30 000, já myslím, že perfektní. Skvělý začátek. Teď ale musíme uhájit peníze před lovcem. Připravená?